Dobrý den všem přátelům kvalitních ovocných pálenek. Dneska se podíváme na jihočeskou Meruňkovici. Nejprv ale potřebujeme dostatečně kvalitní sklo. Vylovíme skleničku pro degustaci skvělého destilátu. Já si přijdu jak Ježíš. Měním prázdné skleničky ve skleničky plné radosti. A radost, kterou teďka ochutnám, bude radostí plnou meruněk. Jihočeská palírna Svach, kousíček od Českého Krumlova, produkuje ten skvost, klenot. O jehož vůni se nedá mluvit jinak než o typické Meruňkovici. Svěží, nádherně ovocná, lákavá, nasládlá. Chuť uvidíme, jestli bude taky taková. A je. Chuť je taká křiklavá, řve na vás. Meruňka, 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 meruňka. A není to ničím rušený, to prostě nádherně meruňkový, přímočarý, dalo by se říct jednoduchý, ale v tomhle případě teda velmi pozitivně jednoduchý pití. Chcete meruňku, dostanete meruňku. S meruňkama je obecně dlouhá léta problém, že pomrzají, ale Svachovce se evidentně daří získávat fantastické meruňky, protože fantastický je ten destilát. Ochutnejte, jak se jim ten kvas a destilace vydařily a jim přeju kvasu zdar i do dalších let.